Dneska uděláme takový zase test délky jízdy. Tentokrát to nebude se short kurzem, protože ten má trošičku technický problém na řízení, ale pojedeme s tou Trugy Arma BLX, kde je ta 3.9 motor, bezsenzorák. Tady kolega to bude řídit, pojedeme trasu Bílovice nad Svitavou Adamov. Když bude baterka sloužit dál, tak pojedeme těma serpentínama směrem na Útěchov. Máme tam 7000 a je i reálná kapacita zhruba 6,5, což si myslím, že je v pohodě. Tady to auto jede úplně v základu, v RTR-ku, to znamená vysílačka, jak vidíte, je normálně 2.4 úplně základní, maximálně je tam možnost udělat trimy na řízení a na plyn, jako nějaký exponenciály, na to zapomeňte, takže pojedeme vlastně s modelem v podstatě v základu, akorát samozřejmě baterka naše je použitá. Ano, je tady akorát trim, steering a myslím, že tady se dá udělat akorát vlastně maximální výchylka na řízení. To možná ještě uděláme, než vyrazíme, aby ti to neznáčilo moc, jo, dá se to vlastně omezit. Takže to je perfektní, že aspoň Radek si bude moct na tu zadokolku nastavit citlivost řízení doprava doleva. Jedeme na zadní náhon, takže to bude trošičku jiný, než když jsme to zkoušeli v terénu. Silnice je pro mě dobrá, máme tam GoPročko, máme tam teda zároveň i logger, který nám bude zaměřovat jakoby rychlost toho modelu a tu trasu celkovou. Takže my teďka skončíme záznam, zapneme všechno na tom modelu a pojedeme, uvidíme, jak dlouhou trasu na tu jednu baterku v podstatě dokážeme ujet.